Dámy a pánové, máme tu nový rok a máme tu novou aktivitu na tomto kanále. Já vás vítám u hry World of Tanks a vezmeme si tu báječnou bitvu s tankem R25. Chtěl bych upozornit, že tento tank, když jsem měl tuto bitvu, tak jsem měl tak dejme tomu 3-4 hodiny, takže to nebude nic extra úžasného, ale zkrátka prostě se povedla. Je to v podstatě jedna z mých prvních podařených bitev, takže na to prosím berte trošku ohledy. A já doufám, že se vám tato bitva bude líbit, že se vám bude líbit tvorba na mém kanále. A jako další video se můžete těšit unboxing Assassin's Creed Unity, Bastille edice a Notre Dame edice. Tak nechme Assassinem, pustme se do vodka. Řekl jsem si, tady ta bitva, no mám rychlej tank, zkusím si najít takhle hezky dopředu. Někdo sem tam vyjede, nebudou mě tady čekat, pár jim prostě jim tam trošičku postřílím a zdrhu někam jinam. Jenže, co se nestalo, skoro nikdo nepřijel. Ne, dělám si srandu, oni přijedou, ale až za dlouho. Takže zatím můžu povídat o tomto tanku. Toto je prémiový tank, německý, což jste si už asi mohli všimnout. Ten, kdo tento tank zná, tak určitě víte, kdo nezná. Tak zkrátce, tento tank je velice malý, obratný, rychlý, rychle střílící dělo, který má na 7. týl průbojnost celkem takovou normální, možná malinko jakože, no, dejme tomu, že jí má normální. A co se týče tý damage, tak má napsaných 130, můžeme se rovnou tady takhle podívat. Damage má napsanou 135 a penetraci 150, což posuňte si sami, co to znamená. Každopádně, já jsem viděl R25 a hnedka jsem se do ní snažil střílet, protože toto dělo je velice, ale velice přesné. A hnedka to zpět, a vidíte, že tady Tiger se snaží projet, takže mu to tam taky párkrát nasolím. A po každý ho probiju zcela bez problému, až teďka se konečně odrazila, takže až třetí střela se odrazila od Tigra jedničky, což si myslím, že je celkem dobré. A udělal jsem mu tedy poškození 276 na dvě rány. Tady znovu vyjíždí, tak jsem to do něj znovu zkusil vpálit, jenže toto to prostě ta střela nevyšla a nebylo to úplně přesné. Ten mu čouhala prdel, chtěl jsem tam vystřelit, ale zajel, takže škoda, škoda, škoda. Každopádně už má jenom polovinu HPček a myslím si, že tým se o něj dobře postará. Ale co kdyby náhodou furt na ní mířím, teďka si koukám tady na tu R25, protože tam dělá celkem neplechu. A hnedka si do ní pustím, protože vím, že by to mohl být problém a hlavně do ní můžu střílet. A první střela krásně prošla, ta druhá už bohužel ne. Tady jsem neprorazil tyhle do zadku, nevím, jak je to možný. Asi se to odinglo. Každopádně třetí střela, další. A máme tady první kill. Máme tady první kill pro můj tank R25 a sejmul jsem Tigra jedničku, což pro náš tým je velice, velice dobré, protože už tady má jenom 4 sedmičky a můžeme tady pohodově střílet dále do R25, která momentálně není vidět, ale jak vím, tak za chvíli bude tuha, respektive zdrhne. No nevadí, každopádně jedna R25 zdrhá, snažím se střílet do té druhé, jenže nemůžu probít, tenhle ten tank nemá moc silný pancíř, vepředu má pancíř 50, ale jak je malej, tak jako já trošičku zakulacený, tak si to hodně jako odráží, jo. Ale není to prostě tank, kterým byste mohli jet na to, že budete odrážet, prostě zkrátka, že vás někdo neprobuje, to v žádném případě, jste totálně papírový, ale někdy se hold stane, že prostě ta střela neprojde tak, jak by měla. Tady vidíte, že druhá E25, kterou jsem právě sejmul za 105 HPček a můžeme tady krásně vyjet dopředu, protože už má jenom Black Prince a Tigra P, co se týče sedmiček, co se týče šestek, KV85, dva togášky, jedno Hellcata a potom nějaký petky, který asi tuhle tu bitvu moc vyhrávat nebudou. Tady jsem se trefil do kávečka a neprostřelil. To jsem vůbec nepochopil, ale druhá střela už bohužel byla do zničeného tanku. Tady to byla trošičku náhlená střela, ale další střela, krásný zásah do KV85, další krásný zásah a momentálně tento tank detraknutý, takže se ho za 82 HPček krásně můžu dorazit a je to třetí kill pro můj tank R25. Dále tu vidíme tady PZ4H a ten první tank byl Štuk 3G. Rozhodl jsem se teda vyrazit na PZ4H, protože má 130 HPček, když budu mít štěstí, dám ho na jednu ránu. Nehledě na to, že už má jenom 55 HPček, Ramko se o něj postará. A já můžu vyrazit hezky k jejich základně, protože by bylo celkem dobrý kapovat, nehledě na to, že jsem viděl, že všichni jsou tady vzadu. Tak jsem se chtěl vrátit, abych si ještě něco ustřílel, protože kapovat nemá cenu, protože bych kapoval dlouho a stejně vím, že bych cípli. Takže jsem se snažil jim teda pomoct, tady jsem se snažil pořádně to vytočit a vidíte, že jsem to i vytočil, vidíte, že ten tank je opravdu hodně rychlý a hodně obratný. Tady krásně na ledu jedu nějakých 54, 53, 50, OK, jedu prostě zkrátka, ten
tento tank je dost rychlý, dal bych si říct jeden z nejrychlejších stíhačů vůbec. A máme tu další kill, Hellcat, zase krásná střela za 120 HPček a tank je dole, takže vidíte, že tento tank je opravdu hodně nebezpečný a jako jeden z posledních dvou tanků je tady TOK 2, kterýho jsem se rozhodl trošičku tady poškárlit a střílim mu hezky krásně prostě probíjím a tank, tým se o něj znovu postará, PZ4 také nepřežila, nebo co to bylo za tank, Štuk 3G také nepřežil a tuto bitvu jsme vyhráli nádherně 15-5. Já mám damage 2106 a můžeme se podívat na výsledky bitvy. Výsledky bitvy vypadají následovně, dostal jsem 60 000 kreditů a 1404 zkušeností s prémiovým účtem, bez prémiového účtu by to bylo 1122. Pokud se podíváme na týmové skóre, byl jsem druhý nejlepší hráč bitvy a s největším poškozením z bitvy, což se vám bude stávat, si myslím, celkem často, pokud budete mít podobné bitvy a pokud nebudete úplně přízemní hráči. Tento tank dá se s ním, vidíte, že se to s ním dá ustřílet, někdo tvrdí, že údajně ne, ale já tvrdím, že ano. Tady se můžeme podívat na podrobný výsledky této bitvy, vidíte, že za munici, jelikož jsem střílel opravdu hodně, tak jsem utratil 14 000, což je jako celkem dost na prémiový tank, ale vidíte, že ten příjem je 60 000 kreditů, takže 46 000 čistýho. Bez prémiového účtu by to bylo 26,5 tisíce, ale i těch 26,5 tisíce si myslím, že je krásný výdělek na 7. týr a co se týče oprav, tak ty taky nejsou zas tak strašný. Když se podíváme do levého sloupce, že jsem tady vystřelil 23krát a 17krát jsem penetroval, což znamená, že to je účinnost 2 ku 1, no to je jedno, prostě 23 ku 17, což je celkem si myslím přívětivá hodnota. Damage 1465, moment, jsem měl větší, ne, menší teda, ne, 2106 jsem měl, tady to damage 1465, nevím, jo, delší než 300 metrů, jasně. Já jak to mám v angličtině kvůli modům, tak jakože úplně se v tom nevyznám. Každopádně můžete se na to podívat, vidíte všechno, co byste potřebovali vidět. Já tento tank velice doporučuji, je to velice dobrý tank a není ani zas tak drahý. Teďka je se slevou, stojí 510 korun a můžete si ho zakoupit do 15. ledna, potom bude z prémiového obchodu stažen. Už si ho nemůžete koupit za goldy, musíte si ho koupit v World of Tanks obchodu, respektive v bonusovém obchodu, nebo nevím, jak se tam teďka jmenuje, a stojí tady těch 510 korun. Tento tank vám velice doporučuji, jak na vydělávání, na to vydělávání je to teda takový trošičku ještě ošemetný, protože asi jsou tanky, které vydělají více na 7. třídu, třeba SU 122-44, ale tenhle ten tank si určitě užijete, budete si s ním moc hezky zajezdit, budete mít tuto hru rádi a můžete si nahonit krásné statistiky. Já se s vámi loučím už u dalšího dílu nebo u nějakého jiného videa. Ahoj, nazdar, pápa, příště.